vítám vás u novýho vlogu. Po docela nový pauze teda, která byla neplánovaná a omlouvám se za ní, ale prostě to tak nějak vyšlo a teďka jsem fakt jako celou věčnost nevlogovala. Ale prostě byli jsme nemocní, holky se střídaly v nějaký chřipce, nejdřív to chytla jedna, pak druhá, pak jsem to nakonec chytla i já, takže jsme byli docela dlouho doma a no, potom jsme řešili nějaké věci v rodině, jakoby zdravotní, takže jsem neměla vůbec prostě kapacitu ani náladu. Já jsem prostě taková, že když se něco děje a když se toho děje třeba hodně, tak vůbec jako nic nezdílím, přijde mi, že mi to prostě nejde a vím, že někdo to má třeba naopak jako takovej útěk od té reality a že mu to sdílení pomáhá, ale já prostě, já to takhle nemám, já se vždycky jako zavřu a neexistuju. Takže se omlouvám za neaktivitu a řekla jsem si, že tenhle týden už prostě potřebuji začít nějak normálnějiš fungovat, jinak bych se zbláznila. Tak jsem si, jau, koleno. Tak jsem si řekla, že zkusím začít nový vlog a uvidíme. Možná slyšíte, já jsem ještě, nebo jakoby nejsem nemocná, ale mám pořád tady takhle usazenou tu rýmu. A už je to třeba 11. den, 12. den, prostě většinou ta rýma bývá za týden pryč, jo. A tady ta se mě teda drží nějak úplně šíleně, když jakoby normálně. Jinak jsem zdravá, úplně všechno v pohodě, no, ale jsem jak prostě jak přeražená. Moje data z Aury za poslední dny jsou naprosto šílený. Dneska teda Emiuška se docela často budila v noci, že jsem ani nespala tolik dobře, ale předtím, i když jsem spala dobře, tak mi to každý den hlásilo prostě, ať mám klidný den, ať jakoby to nepřeháním s fyzickou aktivitou, že na tom jakoby nejsem dobře. Že prostě to skóre jsem měla 38 ze 100, 45 a tak, takže že je hustý, jak to prostě, jak to pozná. A no, hlásilo mi prostě 10 hodin stresu denně a no, tak jsem si řekla, že tenhle ten týden asi nepůjdu ještě cvičit. Že když to tělo je jakoby už tak trošku vystresovaný, takže nechci přidávat mu další stres jakoby fyzický. Takže ještě zruším fitko asi tenhle týden, maximálně nějaký prostě procházky. Já si musím udělat rychle obočí. Jinak to nestihnu. Jinak teďka přijela moje tchýně. Bude brát malou na dopolední spánek ven a já mám pracovní schůzku příjemnou se snídaní, takže se moc těším. Už mám hrozný hlad. Uvidím, kolik mi potom ještě zbyde času, že bych něco popracovala z Lucy notebook. Ještě tady mám takový suchý místo, nebo nevím, co to je. Prostě mám to tam jakoby červený suchý a už to mám taky asi 2 týdny. Nechápu proč. Řasenku a jdu. Ještě tady musím vymyslet, co s vlasama, protože i když jsem si je měla předevčírem, tak už jsou takový trochu jetý. Já si udělám culík. Tak. Můj dnešní outfit, mám tady ten krátký vlněný kvátek sako, hrozně hezký a příjemný. Černý tričko, to je Ariet. Pásek je z kosu a mám takhle takový volnější bílý džíny. A vezmu se k tomu ještě černý boty. Tak já si teďka dělám rychlej oběd, tohle jsem si dala jako předkrm. Jsou to mungo klíčky s bílým jogurtem a to je něco, co jsme jedli s mamkou prostě už před 20 lety. A je to hrozně dobrý, tak když tak vyzkoušejte. A pak jsem udělala tady ty těstoviny, tohleto, ani nevím, kde jsem to koupila, asi na Rohlíku, ale jsou to jakoby špagety s fazolí.
A je to docela dobrý, já jsem chtěla udělat normální těstoviny, ale už jsme jich měli hrozně málo, takže jsem sáhla po těhlech. A tak mám aspoň nějakou změnu a udělala jsem to takhle s krevetama a s sherry rajčátkama, je tam jenom nějaký koření na tom a to mám jako hlavní chod. Tak já jsem se cestou zpátky ještě stavovala v Lindexu, protože jsem dělala objednávku, ještě jsem se to nevyzvedla, tak jsem dneska, když jsem šla okolo, tak jsem to vyzvedla a mám tam nějaký věci na jaro pro holky. Tak jsem si řekla, že bych vám to mohla ukázat, já moc často takhle ty dětské věci neukazuju, protože upřímně nevím, kolik z vás to baví, vím, že na mě koukají nějaký maminky, ale vím, že i spousta z vás prostě děti nemáte, takže to moc často neukazuju, ale kdyby vás to bavilo, prostě řekla jsem si, že bych vám mohla ukázat, co jsem vzala. Tohle jsem teda vzala na obchodě, protože jsem to zapomněla vzít online a měla jenom takhle teda černou barvu, ale vlastně si myslím, že k té bundičce to bude hezký. Nepromokavý kalhoty, protože Izabelka už se stěžovala, že jí ty, co měla předtím, že už jí to trošku škrtí. Takže jsem vzala takhle větší velikost. A je to taková, nejsou úplně mega zateplený, ale myslím si, že ideální na jaro prostě. Do deště, do školky. Pak jsem jí vzala tady tu lehkou bundičku, to se mi teda strašně líbí. Je takhle fialová s kytičkama, jsou nějaký sedmi krásky nebo nevím, je hodně lehoučka, takže ještě si myslím, že zatím jdem do skříně. Zas takový teplo ještě není, to jsem si myslela, že bude trošku teplejší, ale myslím si, že jakmile bude už tak jako stabilně kolem třeba 15 stupňů, takže bude úplně ideální, má takhle kapucu. A no, roztomila. No, ještě jsem vzala tady nějakou mikču takhle selvíčkem žlutou. Ještě tuhletu se srdíčkem, myslím si, že měla stejnou, tyjo, to je veliký. Myslím, že měla stejnou jako miminko. Tak jsem vzala takhle větší. Už jsem vzala velikost 92, aby jí to vydrželo nějakou dobu. A na tohle se moc těším, ale trošku se bojím, že to bude úplně obrovský. Takhle jakoby jarní kombinésku, protože má jenom takovou vlněnou a ona miluje třeba pískoviště, dělat bábovky a tak. Tak jsem si říkala, aby prostě měla něco, co se může umazat, ale chce se to vypere, což ta vlna není úplně ideální. No ale říkala jsem si, že už jí vezmu 92 a jako vypadá to jak na pětiletý dítě, tak jí to vyzkouším, uvidím, snad to bude třeba nějak ohrnout a teoreticky by jí to mohlo vydržet až do podzimu. Ale uvidíme. Každopádně je krásná. Takhle tam jsou nějaký včeličky, berušky, lístečky. No. Tak pak jsem vzala nějaký pyžámka, protože mi chybí tady v té velikosti. Takhle nějaký s tygrem. Tady jsem ti vzala, podívej, Miuško, takovej setík. Jsou to teda úplně extrémně příjemný materiály. Vzala jsem holkám stejný čepice, doufám, že tam bude i ta druhá. Nějaké ponožky, takže budou takhle ladit. Tady jsem vzala Izabelce legíny, takhle s jednorožcem. Tady ještě další pyžámko. Ten Lindex má super pyžama v tom, že se dají otevírat i takhle ze spoda, že mají takový ten dvojitý zip a je to potom super na přebalování. Taky to tady vypadá obrovské, ale já až to vyperu a hodím to do sušičky, tak se to snad i trošku jako zmenší. A bude to snad dobrý. Tady nějaký další fusky. Další legínky, tyhle jsou s nějakou kočičkou. A ještě mi už se jiné tepláky. A to je všecko. Tak to vyzkoušíme ještě. A to bude v pohodě. Já se podívám, co bude ještě online. Dám vám když tak dolů odkazy. No, ale vypadá to super všecko. Mám radost, že už se blíží jaro a že už budou nosit takhle jenom lehoučký vrstvy. Už se těším, už toho vrstvení mám dost. Jej. Až budou nosit jenom šatičky, tak to bude úplně nejlepší. Tak, změna outfitu, vzala jsem si tepláky a vyrážíme na hřiště. Je to dobrůčka. A co ještě? A jedna pro mě. Co to je? To je skořicovej motanec. Krásný.
Dobré ráno, dneska už máme neděli, je teda úplně nádherně, totálně jarní den. A já jsem teďka byla ještě rychle v květinářství koupit kytičku pro kamarádku a jedeme právě k ním na brunch. Takže už se moc těším, já už mám strašný hlad. Jsem si dala, jsem hrozně protivná. Nepříjemná strašně, to nikdy na brunch. Takže prostě pro mě je brunch hrozně jakoby pozdě, jakože já si potřebuji třeba do hodiny, co vstanu najíst a pak jsem dobrá. Ale už je to na mě dlouhý, takže poslal bych tě na Survivor. Já bych tam chcípla. Nič prostě mi tu nechýbá, chýbá mi můj život. Omlouvám tě, já jsem příkla. Ježiš, no to se nemusíš omlouvat, lásko. Tvrdá výchova. Zdravíčko. No, takže prostě jedeme na brunch, moc se těšíme, mám na sobě... A to je brunch. Brunch je něco mezi snídaní a obědem. Snídaně, oběd. Že snídaně anglicky is your breakfast a oběd je lunch, takže to spojíš, tak je z toho brunch. A když spojíš smoothie k vodě, tak to bude hrozně ňamka. Tak jo. Tak je to smutr. Tak, můj dnešní outfit, vzala jsem si tady ten kašmírovej světle modrý svetr. Je úplně nádherný, mega pohodlný, ale prostě to na mě úplně křičí jaro. Líbí se ti ten můj svetr? Jo. No to jsem ráda. Mám trench coat. Ale já mám nové boty. No, skoro jo. Tomu takhle hnědý doplňky a bílý džíny. Já vím, jaký boty myslíš, lásko. Tak jedeme za těma kamarádama, jo? Já se jdu teďka konečně vrhnout na tuhle věc, na kterou jsem se těšila strašně dlouho. Já jsem hrozně dlouho chtěla holkám pořídit do pokojíčku takovouhle knihovnu, kde ty knížky vidějí jakoby zepředu. A máme miliardu knížek a ukážu vám, jak to vypadá. Jsou tady prostě naházený na sobě na poličce, neustále to padá, je to tady s tímhletím králíčkem, ale bylo to prostě něco, co jsem chtěla nějak vymyslet a vyřešit jinak. A řekla jsem si, že takováhle knihovnička, kde ty knížky jsou vidět právě takhle tím obalem, že mi dává největší smysl a konečně dorazila. Ono teda takovýhle knihovny prodává spousta značek. Já jsem ji brala na Utokutu, protože mi nejvíc vyhovovala rozměrově, ale vím, že se dají sehnat jako všemožně. Ale čekala jsem na ní teda strašně dlouho. Myslím si, že třeba měsíc a půl. Oni to podle mě dělají jakoby na zakázku, že nemají skladem. Ale bylo to fakt dlouhý, tak jsem ráda, že konečně to dorazilo. Dneska to ráno Vilda smontoval. A jdu tam konečně dát ty knížky a konečně to bude mít prostě aspoň nějaký systém, jakože mě je jasný, že k tomu Miuška přijde a začne to vyhazovat, ale to bude taky jenom fáze, pak už to bude dobrý. A semka teda uvidím podle toho, jak mi ty knížky vyjdou sem. Kdyby se mi nevešly všechny, tak nějaký dám ještě právě takhle do té spodní poličky. A no, mám z toho radost. My jsme po obědě, vyrážíme vyzvednout Izabelku ve školce. A tohle to je můj dnešní outfit. A ano, chodím venku v teplákách. Když jdem takhle jenom na hřiště, vím, že to některý lidi hrozně jako pohoršuje, když si berete teplákovku. Takže mám teplákovku Adanola, přesto mám takhle ještě koženou bundu, uvidím, jestli mi bude vedro nebo ne. Dělala jsem si drdol, už si musím umýt vlasy. A já, no, potřebuji ještě do DMka koupit nějaký věci a... Mám hroznou chuť na něco sladkého, tak si ještě asi půjdu koupit kafe a koláček. No a jinak mám pocit, že všechny moje dny poslední dobou vypadají jako dost stejně, ale to asi není pocit, to tak fakt je, že i tím, jak je teďka docela hezky, tak chceme být hodně venku, takže jsme furt prostě někde na hřišti. A včera jsme taky byli prostě až do večera, takže využíváme takhle toho počasí. A ani teďka teda nemám moc možnost jakoby nějakého hlídání, že fakt
když tak je to na nějaký takový ty nejnutnější pracovní věci, už jdem. A jinak je to teďka takový složitější, takže se omlouvám, jestli to je furt to samý dokola, ale prostě to je teďka takhle. A my už jedem. Papa, jdeme dělat papa. Všem lidem, co vstali před chvílí. Byli jsme cvičit, koupili jsme si smutíčko a jedeme nahrávat podcast. Po docela dlouhý pauze teda, protože vlastně všechny ty rozhovory, co vyšly doteď, jsme měli přetočený už z minulého roku. Nebo tak nějak z ledna. A měli jsme poslední, dlouhou pauzu. Poslední byli kluci Vaničkovi v lednu, ne? Nebo? Jo, to bylo 12. nebo kolikátý. A chyběly nám poslední dva díly, aby jsme měli tu sérii hotovou. A samozřejmě to natáčíme prostě na poslední chvíli, aby to vyšlo v pondělí. Takže dneska máme podcast a příští úterý máme úplně poslední. Takže série bude hotová. A dneska, nebo vlastně ty poslední dva páry, jsou oba s lidma, který vůbec neznáme, že jsme se s nima nikdy neviděli. No ne, tak Janu spod, já znám. Ty znáš? Já. Aha, tak nic. Tak dnešní pár bude pro nás jakoby úplně neznámý v uvozovkách, že se všema těma párama, se kterými jsme doteď dělali rozhovor, tak jsme se prostě buď předtím setkali, nebo se kamarádíme, nebo prostě máme aspoň třeba nějaký společný kámoše a nějaký ten kontakt předem tam byl. A dneska to bude úplně premiéra s někým cizí. To by bylo divný. Pro mě bude úplně v pohodě. Ale jakoby první řadou jsme vyčerpali všechny okruh našich kamarádů. To ne. Ještě párek tam je, ale už to bude víc a víc tady ten model, že... Že půjdem do neznám. Že půjdem do lidí, co vůbec neznáme. No. Tak jsem zvědavá, ale trošku se bojím, že jsem z toho zase vypadla, že... prostě ty první rozhovory jsem si přišla úplně marná, že prostě mi to vůbec nejde. Pak jsem se do toho nějak jakoby... Je to na tom nejlepší, no. Že ty lidi vůbec nevědí, který ty rozhovory byly první a který ne, že? Že vlastně točili Gránovi a Gránovi byly podle mě mezi prvníma, nebo? Třeba čtvrtý. No, že prostě ten, jak to? Je to na přeskáčku. No, ale prostě jsem se v tom cítila už líp a teďka, jak jsme zase dva měsíce nenatáčeli, tak se trošku bojím, že to bude zase trošku je to, horší, ale... Je to hrozně o cviku, no. To prostě... Je to dobrý trénink. My jsme do toho vlastně šli s tím. Že Vilda už rok, nebo nevím jak dlouho, natáčel svůj podcast. Takže Vilda se tam prostě sednul do toho studia a úplně prostě pohodička. Já tam byla vyklepaná. A je to fakt o tom, že ty už to máš zajetý a bylo ti to jakoby mnohem příjemnější už od začátku. Pro mě je to pořád jako nová role. Tak my už toho sportovního máme kolik? 40? Už jo. Že to je prostě, že každý ty 40 týdnů v kuse mluvíš někam, tak je to takový. Že a kdyby to, děláš rozhovory s lidma, co neznáš. I kdyby to bylo jenom jakoby trénink, tak dobrý. Ne, je to super. A informace o nějakém pokračování našeho podcastu budete mít tady taky na YouTube. Uděláme takovou závěrečnou epizodu. Uděláme recap? Myslím recap, ale závěrečnou epizodu prostě. Dobře. Tak
tak nová knihovna úžasná, ale podle mých předpokladů přesně největší zábava je ty knížky vyhazovat. No. Ale to taky přejde, viď? No, to tě bude bavit chvíli a pak to přestaneš dělat. My už teda máme po rozhovoru, bylo to super a já jsem rychle doma, dali jsme si oběd a půjdu vyzvednout Izabelku a máme právě odpoledne takovou akci školkovou, tak jsem si říkala, že půjdeme dneska domů si na chvilku odpočinout a pak tam teda vyrazíme, že nepůjdeme teďka rovnou na hřiště, viď? Tím, že budeme potom ještě odpoledne pryč, tak to a možná dám vařit večeři mezi tím, co budem doma. Takže se jdeme zase rychle oblíknout, dneska je to celý takový v běhu a vyrazíme do té školky. Já sice jsou teda, kolik je? 13.40, ale řekla jsem si, že začnu pomaličku vařit večeře, protože chci udělat tady to pomalu vařený vegetariánský ragu. Hrozně se mi líbil ten recept, je to tady z té knížky Quick and Slow, kterou jsem kupovala v Lidlově prostě asi před 2 rokama k Vánocům. Doteď byla nevyužitá. A včera jsem do ní nakoukla a docela se mi to právě líbilo, tak myslím si, že bych měla mít všechno, takže to začnu pomaličku krájet a ono právě, to krájení asi bude trvat nejvíc času, ale potom se to dělá asi, nevím, 3 hodiny, 2 hodiny a tím, že my potom přijdeme večer, tak abych už potom jenom rychle uvařila těstoviny a mohli jsme jít, tak jsem si řekla, že začnu teď a snad to bude dobrý, vypadá to pěkně. Mají to mají hrozně hezky i vždycky takhle popsaný, že to zní úplně krásně. Po 3 hodinách máme snad hotovo, vypadá to dobře, tak jdu k tomu ještě udělat těstoviny. A jde. No vidíš, paráda. Tak je rovnou uvaříme.